Požárníci se již tradičně sešli na hřišti pod lesem. Starosta města Ústí nad Orlicí Petr Hájek během nástupu popřál všem 26 týmům hodně štěstí. Nezapomněl také poděkovat za jejich pomoc při povodních a koronavirové krizi. Já soutěž vždycky přijdu pozdravit a samozřejmě se na ní i dívám, protože obdivuju, že 29. ročník, tak to je de facto historie, která znamená, že už máme něco za sebou a sbor dobrovolných hasičů Černovýr se o tuto soutěž velice dobře stará. Každý hasičský tým byl tvořen 7 členy. Aby byl požární útok proveden co nejrychleji, musel každý člen zvládnout svou funkci při sestavování aparatury k následnému útoku. Tři jsou vzadu, jak my říkáme, to znamená na mašině, na savicích a na koši. A další čtyři roztahují to vedení, jeden je na Bčkách, jeden na rozdělovači a další dva jsou teda na proudech. A jejich úkolem je nastříkat 10 litrů do nástříkových terčů, které tady v Černovýru máme už po spoustu let. Během soutěžního pokusu může dojít i k různým chybám, za které může být tým diskvalifikován, například za dřívější odstartování. Pak se může stát cokoliv na dráze, nebo může jim, jako, že třeba neudělají koš, nebo dají koš do vody, aniž by to tak mělo být. Jsou určitá pravidla, které ty závodníci znají a ty musí dodržovat. Domácímu hasičskému sboru se podařilo v ženské kategorii umístit s časem 28 sekund a 83 setin na druhém místě. Muži podobnou pozici nevybojovali. Časem 55 sekund a 2 setiny obsadili 9. příčku. Nezapojilo se nám Bčko, takže to nebylo úplně nejlepší, ale jinak my to hrajeme týmově, takže jsme rádi, že jsme vůbec pokus dokončili. A to se rád dělat, no, vyhrajeme příště. V mužské kategorii byl úspěšnější tým z České Rybné. Ten se dokázal umístit s časem 27 sekund a 47 setin na druhém místě. Já si myslím, že se nám to dneska docela povedlo, i když tam bylo pár chybiček, se nám jakoby povedlo, ale po té dlouhé přestávce teďkon, co byla kvůli koroně, takže si myslím, že dneska jako dobrý výkon. Nejúspěšnějším týmem v mužské kategorii se stal s časem 25 vteřin a 53 setin hasičský sbor z Bošína. V ženské kategorii nejvíce zazářil tým Letohrad Kunčice, a to s časem 27 sekund a 48 setin. Ve veteránských kategoriích zvítězili muži z Lanšperka a ženy z Černovýru.